Takže ahoj a vítejte u našeho 7. dílu ze hry Game Developer Tycoon a naší společnosti Gradunium herního studia. V minulém díle jsme se posunuli konečně z té hnusné zakrslé garáže do tohoto nádherného nádherné budovy. Na zdi máme napsáno Gradunium, nádherný vstup, tady jsou skřínky, máme tu plakáty a prostě máme nádhernou a budeme si dnes dokonce pořizovat i nějakého pracovníka, takže obsadíme na prvé pozici. Předtím, než budete moci někoho najmout, je potřeba zajistit rozpočet na novou pozici, vystavit inzerci a rozhodnout se, jaká kritéria od svých zájemců očekáváte. Vysoký rozpočet umožní oslovit více zájemců a na rozdíl kritéria mohou vybrat odborníky s požadovanými znalostmi technologií a designu. Takže jaký máme rozpočet? Tak to asi ne. Musíme jako dát nějaký, dáme barvě nějaký ještě jako přijatelné, aby dal třeba 100 000. Začneme bavit se 100 tisícema. Komplexní algoritmy, ukázka hry, ukázky. Dáme komplexní algoritmy asi, uvidíme. Začít hledat. A my vám už hledáme úplně natěšeně, hledáme. Si hodně peněz. Gradunium Games se nedávno přesunuli do nového kanceláře. V velmi známé technologickém parku a nyní hledají zaměstnance. Společnost známa díky jako hrám Blood Ninja 4 nebo Vlkodlačí rouk 5.2 je ještě nedávno fungovala z garáže. Jeden z mnoha fanoušků hry Blue Ninja 4 to komentoval. Pořád nemohu uvěřit, že ani doteď neměli normální kancelář. Hry dělali pouze jeden člověk. Opravdu se těším na jejich další hry Blue Ninja 4. Takže určitě budou těm Blue Ninja 5. Hledání nové zaměstnání je u konce. Nyní si můžete vzhlednout list hodných uchazečů a vybrat si, koho z nich přijmete. Nezapomeňte, na zaměstnance pak můžete dále trénovat a tím zlepšovat jejich schopnosti. Carlos Wood, zkušenosti 2, rychlost 127, výzkum, že se nám vyplatá 20 000 měsíčně, úroveň 2, to má 195, ten má 278, ten je nejhorší a ten je ještě horší. Takže já myslím, že výplatu 20 000 měsíčně bychom mohli vzít a my teda vezmeme toho Carlose Wooda a najmeme ho. Gratulujeme k vašímu prvnímu zaměstnanci. Nový zaměstnanci si musí nejprve zvyknout a najít pracovní prostředí. Pokud není zaměstnanec plně efektivní, objeví se vedle něj ukazatel. Ten postupně čas se doplní. Obvykle je dobrý poskytnout zaměstnanci uvítací kurz, kterým si navyknou na novou pozici mnohem rychleji. Stačí tisnout na vaše zaměstnance a vybrat si trénink správný kurz. Nový výzkum k dispozici střední hry. Dámy a pánové, už ho tu máme, máme tu Carlose Wooda. Takže my jdeme vyskoumat a co bude zkoumat, ne. Musíme něco pořádného. Ne, sakra, historie hry nechci. Obsadíme pozici. A v této kanceláři můžete zaměstnávat až 4 zaměstnance. Nesnažte se hned svoji kancelář zaplnit. Výplaty jsou drahé. Mnoho začátek to zkrachovalo. Vždy je lepší v tímto nespěchat. Takže já nebudu ještě hnedka spěchat a my mu dáme školení, uvítací kurz. Takže asi by to chtěl nějaký ten uvítací kurz mu dát, aby si tu trošku doopravdy, ale trošku zvykl a byl trošku víc efektivní. Nicméně uvidíme, jak se nám to podaří. Vidíte, že na zemi je pod ním jiného jeho jméno, což je ten Carlos Wood. Takže uvítací kurz asi splnil, předpokládám. Pokud chcete tvořit špičkové hry a mít ten nejlepší tým, trénink je důležitý. Pravidelné školení týmu jsou klíčové k úspěchu, ale vytvarujte se několika svými sériím za sebou. Dostupná jsou různá školení. Každé školení se měří na jiné kvalitní pracovníky. Experimentujte, zjistíte, že které čím prospívá. Je velmi užitečné mít ve vašem týmu směs specialistů a vše umělů a zaměřit se na to alespoň jednoho designého a technologického specialistu. OK. Tak dáme třeba klenoty herního vývoje, zahájit školení, takže ho začneme zase trošku přeškolovat, nicméně náš rozpočet už zase jde trošku dolů. Takže bychom to asi měli trošku upravit. Nicméně máme tu na nás. A nevím, jestli ho teda nějak můžeme. Zpráva projektu střední hry, 150 000, ano, dám tak 150 000 prostě ještě do toho, protože my potřebujeme prostě vorce, dámy a pánové. My si nemůžeme robit žádné povaleče a nevím co všechno jiného. Nicméně, propustit ho nechceme, takže to určitě nechceme a
Doufám, že to školní teda už bude hotové. Hotovo střední. Ahoj Gradinov, už nějakou dobu sleduje vývoj hry Gradum Game a zdá se, že s nedávným přestěhováním do nové kance jste začali vyvíjet větší hry. Větší hry zaslouží pozornost a více lidí, to je na chvíle, kdy se hodí vydavatel. Vydavatelství se postará o reklamu distribuci hry pro celém světě. Také vám s vývojem pomohou finančně a oplatku si uzmou většinu profitu. Ale protože se hry prodá mnohonásobně víc, stále jde o výhodný krok. Spojím vás několika vydavatelů, ať se můžete podívat na dostupné kontrakty. Stačí mi jen říct, že jsme drogová nějaká drogistka. Vydavatelské zákazky byly odemčeny, jsou dostupné v akčním menu. OK. Takže nám tady se něco přibylo. Seznam zaměstnanců, takže máme tady asi, takže se můžeme pohlednout naše zaměstnance. My jsme teda úroveň 2, úroveň 3, takže tohle tlačítko nám to teďka přibylo. A Venera dnes vydává se nejnovější konzoli Dreamcast. Oho, nová konzole dáme prvé. Najít vydavatele. Pokud chcete své hry dostat do povědomí velkého množství hráčů a získat si tak fanoušky, je využitý a vydavatel jsou správné. Jakmile získáte základnu alespoň 100 000 fanoušků, budete schopni vydat hry na vlastní pěst. S vydavatelstvím začnete spolupracovat po podepsání smlouvy. Smlouva bude určená, jako hru máte vytvořit. Splnit musíte každý vyžadovaný prvek. A zejména musíte dbát na dodržení minimálního hodnocení v recenzích. Pokud hra bude vydána, tato očekávání nenaplní, bude finančně penalizována. No tak tomu se dáme, pánové, budeme chtít určitě vyhnout. Aspoň tady doufám. Důležité je také dávat pozor na vyšší honoráře. Vyšší procenta znamená vyšší honorář. Vězení akce. Vězení vyžadatelství Ubisoft. Minimální hodnocení velikost hry střední, cílová komise, všichni honorová záloha, vězení akce, filmy, adventura, genové strategie, vesmír, kožán, pokuta. Minimální hodnocení 4, velikost hry střední hru a pro všechny. Pokuta, to je hodně velká pokuta. Vesmír, jakýkoliv vesmír, střední a všichni. Vesmír, střední a všichni. OK, vesmír. Takže dáme vesmírný simulát, ne, dáme vesmírnou akci. A dáme to tedy pro všechny a bude to, jak jsme to měli, Stargame, dáme dvojku, Stargame dvojku dáme, dámy a pánové, bude to pokračování, akční pokračování a dáme to asi na play system. No, ani si nám to asi nezbývá. A bude to tedy mít střední, malá, ne, střední nám to dáme dále. Grafika bude 2D, no a pustíme se do vývoje, nicméně už jsme zase v minusu, vážme, že černýčit, naštěstí se vám banka dovolila přečovat mít o 200 000, ale buďme dobře, pokud ještě konto klesne, po 200 000 zkrachujete. Takže můžeme ještě přečerpat. Tvorba větších hry je veliký úkol, ale rozdíl od těch malých jedinec může plně zopakovat každý prvek. Pokud chcete vytvořit dobrou hru, musíte plně vyvětšit týmu asimilovou prvku. Tým rozdělujete na základě jejich dovedností, jakmile rozdělíte, uvidíte jejich pracovní zátěže, pokud chcete příliš nepřetěžovat. OK. Design, Karlo Zud, doufám, že to sami. Tak to si dostáte člen týmu. Takže dáme technologie, nevím, co je mandat. Příběh a úkol nenecháme hratelnost Gradinovi a Karlo Zudovi dáme engine. OK, a jdeme dál. Aha, ještě teda dosadíme, no, my jsme schopnější, takže ještě to dáme vodu. Nicméně, začíná se opět, náramně pracovat na naší hře, takže uvidíme, jak se nám to tady postupně posadí. A teďka jdem dokonce dodávat zadaný stáhnout Venu Ice trhu a my teď budeme muset dosadit další lidi. Takže Carlosovi Woodovi přidáme dialogy, a Gradinovi přidáme design a Carlosovi dojí umělou inteligenci. No a můžete směle pokračovat dál. Za 4 týdny proběhne velký herní výstava. Chcete si zjistit zůstatný malý stánek náklady? Nechceme se jí zúčastnit, dámy a pánové, my se jí nechceme zúčastnit, protože my jsme ale ve velice hnusných číslech, takže my se jí určitě nechceme zúčastnit, nicméně červená čísla nám bohužel pořád, ale pořád klesají a nechci, aby klesly úplně, protože si chápete. Grafická úroveň necháme Gradinovi, tohle necháme zvuk, ne, design světa dáme tomu a zvuk se nějak snad pořeší. Ještě tady máme žlutou, takže to musíme dosadit teda Gradinovi, no a
se nám ta hra už tedy nějak dostane postupně do finiše, nicméně. Vypadá to, že máte velmi vážné finanční potíže a vaše společnost je před bankrotem. Po pečlivé zloději jsme rozhodli vám udělat nabídku. Poskytneme vám 416 tisíc a dostaneme nevče, ale za rok nám vrátíte 700, musíme to bohužel udělat. Nicméně my se z toho prostě jinak nedostaneme. Ale my se z toho určitě budeme tedy chtít dostat, protože to by bylo prostě hodně, ale hodně nepříjemné. No ale snad se to tady tak nestane. A hru nějak Vena Oasis nemá oficiální podporu, tože dobře. Nicméně hru už bychom tady měli dokončit, no a dokončíme ji také. Uvidíme, co se bude dát. Získané zkušenosti nám nádherně stouply. Máme dokonce nové 3-4 rekordy, takže my můžeme vydat hru. No a snad se nám hodně dostane a bude mít hodně kladné hodnocení. Nicméně jdeme tedy na to. Občas zábava, takže 5, uf, nesmíme jít po 4, dáme panové. 5-6, mohlo by to být lepší, pořád dobré. Dáme panové, máme tu 7, že to je dobrá hra, což je zase kladné a další hodnocení je 5, líbí se, 6, líbí se mi, OK. Takže nedostali jsme pod červené čísla, jenže teď hlavně musíme za ten rok vydělat ty peníze. Protože pokud bychom, tyhle, 4-5, ty brdě dáme panové, to je nádherná. Šéf, naší kanceláři bylo prospělo trochu renovací, ostatní i naše počítače jsou zrovna s výstřelem. Investice modernička se lepší počet byla skvělá. Chcete, a jo, máme taková peníze, takže my to dáme, my potřebujeme lepší kancelář. Dáme panové, přesně, hovorili jsme se ještě do lepší kancelář, nová hra dostala, těšíme se na další spolupráci. Nicméně vidíte, že peněz se nám doopravdy hemží, vypadá to, že trh velmi dobře reagujete a hry s novými tématy, nicméně dále se nádherně prodáváme, máme už prodáno milion tolik nádherných peněz. Vážení Garungej, poslední roky jsme sledovali váš nástup a kdybychom touto cestou předešli formální pozvánku na účast největší herní výstavy Games 2 neboli G3. S vaším stálkem můžete na výstavě získat mnoho fanoušku a rozšířit zájem o vaše hry a návštěvy se zájiváči podívají. To bych teda chtěl, aby se tak na to podívali. Nicméně nám dále pokračuje prodej naší hry a naštěstí ten milion máme zpátky. Nový výzkum dispozici, multižánr. Takže můžeme si vybrat více, nicméně nádherně nám stoupou čísla, takže myslím si, že jim těch 700 tisíc, který budeme muset zaplatit, si myslím, že určitě zaplatíme. Nicméně máme teďka nádhernější kancelář, ještě pěknější, modernější, co jsme určitě chtěli. A bezmála 2 miliony kusů prodáme. Za 2 měsíce stáhnou Masterverse trhu a nám se dále, už máme skoro 2 miliony prodaných naší hry Star Game 2, ale obávám se, že už k těm 2 milionům to asi úplně nedošlápne, což je docela škoda, ale no i když ještě tam jsou pořád nějaké možnosti, ale asi obávám se, že nedosáhneme už těch 2 milionů prodaných kusů naší hry Star Game 2. No, 1 916 000, škoda, a s tržbami 1 686 359, což je nádherné. Odindex oznámil dlouhou očekávané nástupcem jejich populárního PlaySystemu, bude to PlaySystem 2. Bude mít vylepšený hardware, aby mohl konkurovat nové generaci konzolí Dreamcast. PlaySystem 2 se na rozdíl od Dreamcastu nezaměřuje na online hraní, místo toho využívají přednost předchozí generaci, vylepšení ovladače a zabudování, vibrace, vylepšenou grafiku, podporu pro DVD tituly a dokonalé zpětné kompatibility s PlaySystem 1 hrami. Dámy a pánové, jsme prodali hru a 1,5 milionu máme v kapse, což je nádherné. Takže nádherné a my tedy si dáme asi školení. G3 Pixel Cup, G3 samostudium. Praxe. My tady máme, zkusíme si dáme panovi zahájit nějaké školení. Master Venice nemá oficiální podporu. Na tuto platformu jsme vydali 2 hry a viděli nám celého 0,5 mega. A my dáme ještě školení pro další oborce našeho. A herní dáme klenot 15 tisíc. No, zahájíme školení, nejprve musíme ty naše borce trošku přeškolit, aby byli lepší a budeme prostě školit a potom přijmeme druhého zaměstnance. Dreamcast od Veny je od vydání historicky nejrychlejší pravnou konzolí. V poslední době očekáváme PlaySystem 2, tyto prodej snižuje. Dreamcast je od Veny nejvydávný, historicky nejrychlejší, takže Dreamcast asi je lepší. Pokud se podaří udržet PlaySystem 2 současný hype až do vydání, Vena bude s velkým potížemi. No takže uvidíme. Uvidíme, co se stane. Vaši zaměstnanci potřebují čas od času dobíjet baterie a užít si dovolenou. Že zaměstnance potřebujete dovolenou poznat jejich snížené výkonu. Pokud chcete poslat na dovolenou, stačí na ně kliknout a vybrat poslat na dovolenou.
Já si myslím, že ještě výzkum, rychlost, technologie. No, no uvidíme, dámy a pánové, třeba budou, třeba se jim to nějak povede. Nicméně až makaj jako blázní, nebož potřebujeme prostě makat, dámy a pánové. Software Kolos mají Mirkonosoft, má si Mirconosoft, no. Dnes oznámil, že konzolí tak vstoupí vlastně herní konzolí pod jménem M-Box. První ukázky byly zajímavé, ale musíme si počkat, jak si povedou proti oblíbenému Dreamcastu a nedávno oznámeno velmi očekávanou Play Systemu 2. Nová konzole bude mít premiéru v nadcházejících měsících. Dáme vám, my se teda vrhneme ještě do výzkumu. A vlastně herní engine nemůžeme, multižánr taky než, takže nám nové téma, dámy a pánové, a my to můžeme dát třeba vězení. Možná taky něco vyzkoumeme. Co tenhle borec? Propustit ho nechci, on jde, vydal svoje nejvyšší konzoli Play System 2. Tam já nechci propustit našeho borce, je náš maká. Budeme potřebovat, zdravím šéfy. Mám talent na zabezpečování a myslím si, že naše zabezpečení by potřebovalo vylepšit. Mám za sebou menší výzkum a myslím si, že za Intel 50 000 bude naše technologie mnohem lépe fungovat, jasně. Zainvestujeme těch 50 díky, díky šéf, hned se na to vrhnu, takže 50 000 jsem vložil do něčeho, takže doufám, že nám to tady pomůže, nicméně prachy máme, jenže musím se blížit, že už za chvíli bude ta splátka potřebovat. Uvedení Play Systemu byl fenomenální úspěch, všechny obchody jsou vyprodané, výroba nestíhá, takže asi Play System. Zatímco ona dokázala historicky nejúspěšnější star konzole, prodej Dreamcastu z odveny propadly. Oh, propadl se, a to nevadí. Toto je připomínka vaší přehledávky vejší 748, kterou za 3 měsíce zaplatit. Už za 3 měsíce, dámy a pánové. Už za tři měsíce. Já ještě na dovolenou asi musím... Microsoft, dámy a pánové, já tomu říkám, nevím, jestli je chyba textová nebo nějak tak. Oznámil zpoždění jejich konzole M-Boxu. Nové datum vydání je později v tomto roce. Zvětší právě, že Microsoft odložil premiéru kvůli nevýdanému úspěchu Play Systemu 2. To jsem taky čekal. Co náš borec? Může něco vyzkoumovat? Vlastně herní multižánr, nebo je téma, dáme pro vyzkoumá si přepravu. Uděláme nějaký přepravní specialitu. No a až, dámy a pánové, nádherně začne zkoumat, protože máme více lidí, takže můžeme i více žánrů vyzkoumat. Dívejte na naši nádhernou kancelář, všude nějaké tabule, zvolí nějaká malá knihovnička. Tady máme televizi, na které můžou zkoušet konzolové hry a obrvávají levý počítaček a ještě v rohu máme dvě židličky, kde si můžeme kafíčko a cigaretku. Nádhera, dáme pro nádhera. Vypadá to, že trh opět ustálil bez žádného výraznějšího trendu. No to víme, protože my máme zaplatit nehorázné prachy za chvíli. A náklady 80 tisíc, ano, dáme náklady 80 tisíc. Nicméně musíme, že už prostě ty 3 měsíce už budou znadál, ale doopravdy velice, ale velice rychle tady. Takže vidíme, že rok je 13. měsíc je 5. a týden je 4. a máme tu nový měsíc. Částka 748 byla odečtena z vašeho účtu, takže teď už máme pouze jenom 156 tisíc. Takže a máme, už jsme, dámy a pánové, opět na herní výstavě G3, na kterou nám proudí fanoušci a proudí a proudí a proudí a proudí. A myslím, že 50 tisíc určitě a 60 tisíc, 70 tisíc, dámy a pánové, nádhera. 73 824 fanoušků, což si myslím, že není úplně špatné. Tento rok nás navštívilo 73 tisíc, tenhle rok jsme nedosáhli mezi 100 nejnavštěvnějších. Pokud získáme více fanoušků, určitě se nám to, dáme panové, v budoucnu podaří. Nicméně náš borec by asi chtěl na dovolenou, já ho radši pošlu na dovolenou na chvíli, protože až si odpočíne, protože já se bojím, že by se potom nemusel už vrátit, takže až si nám trošku odpočíne. Už mu to tady klesalo, takže si musí odpočinout. Nicméně koukneme na čas. Čas vypršel pro dnešní díl z naší série z hry Gameboy Tycoon. Vytvořili jsme jednu novou hru, kterou jsme chtěli. Byli jsme v obrovském dluhu, 3/4 milionu skoro, no vlastně určitě. A také jsme se z něho dostali, máme aktuálně 104 tisíc, 11 200 fanoušků a máme také zase opět novou kancelář, což je super. Za dva díly nová kancelář, to si myslím, že je nádhera, nicméně máme ještě k tomu nového borce, který už se nám vrátil z dovolené, no a příště možná najmeme druhého a zase budeme chtít vydat nějakou hru. Nicméně nevím, jestli jsou tu ještě zakázky, nebo zakázky už se nám teďka zrušili. Ano, my už teďka nejsme vlastně závislí na zakázkách, takže si myslím, že by to mohlo být super. Nicméně pro dnešní
kolikátý sedmý díl ze hry Game Developer Tycoon, by to bylo všechno. Pokud se vám dnešní díl líbil, zanechte like. Nebo pokud ještě nemáte v objekt, tak si mě můžete určitě přidat do odběru. A pokud máte nějakou otázku, nezapomeňte se zmínit. Nicméně, já bych s vámi rozloučil, vidíme se u dalšího videa, mějte se pěkně a čau, už jsme hodně zase v mínusu. Nicméně nebojte, já to ještě uložím. Jo, mějte se pěkně a čau. Microsoft dnes vydal svoji nejvyšší konzoli Xbox. No, a OK, už teďka čau, snad už to bude všechno, to ještě jednou uložím. OK, mějte se, čau. To the world.